Já se vás zeptám na začátek obecně, mají odbory v měnící se české společnosti budoucnost? Jednoznačně. Daleko větší budoucnost než spoustu jiných subjektů, protože problémy zaměstnanců jsou trvalé a mají různou podobu a vůbec nezáleží na tom, v jaké etapě třeba vývoje společnosti se nacházíme. Odbory tady jsou od 19. století a možná k překvapení mnoha, zejména těch odpůrců, stále existují, stále fungují a stále mají své odůvodnění pro existenci. Budou se muset ty odbory měnit, protože třeba po roce 89 u části veřejnosti možná ty odbory byly až příliš spojené s takovou kulturou dělnickou, která nějak asociovala ten režim před rokem 89. Je třeba tohle něco, co začíná být znovu přitažlivé, ta kultura práce, dělnická kultura, nebo i to, co se s tím pojí, by se mělo měnit a odbory by se měly otvírat novým tématům? Je zvláštní, že i u generace vaší vzpomínáte na komunismus, ale odbory tady byly daleko dříve, než celý komunismus vůbec vznikl. Ty tady jsou opravdu od toho 19. století a neměli s ním vůbec co společného. Měli společného s tím, jak hájí zájmy zaměstnanců, a to nemělo nikdy nic společného bezprostředně s tím, jaký ten režim měl zrovna název. A co se týká toho patosu, já jsem začal být aktivní v roce právě 1989 a odbory byly jedny z prvních, které demokraticky vůbec vznikly po revoluci. Takže z tohoto pohledu si myslím, že odbory a ve vztahu k dění ve společnosti, změna ve společnosti, to musí reflektovat, jinak by se nemohlo stát, že nám za rok vstoupí do odboru více než 13 000 nových členů, je založeno více než 100 nových odborových organizací. A v roce 2015, pokud se nepletu, spustili odbory kampaň Konec levné práce. K jakým úspěchům za tu dobu došlo? Změnily se nějak výrazně ty platové podmínky v České republice? Od toho roku 2015 se opravdu výrazně posunuli. Dá se říct, že došlo ke skoku o více než 10% u řady profesí, dokonce i tam, kde by to nikdo nečekal, ale je to taky nutno říct, že ta kampaň cílí na mnoho skupin, ať už to na zaměstnance stávající, na členy odboru, ale taky na politiky, na zaměstnavatele. A dokonce se nám podařilo oslovit i vnější svět České republiky, to znamená třeba kolegy ze Slovenska, ale taky jsme prosadili, že se to stává kampaní i na evropské úrovni, protože skutečně ta realita je taková, že třeba nové členské země ve vztahu ke starým členským zemím EU mají obrovský propad v oblasti nákladu práce, bez ohledu na to, že mnohdy intenzita práce na naší straně je daleko vyšší než těch starých členských zemí, dokonce u stejné firmy je to odlišné a mzdy i přes relativně vysokou produktivitu práce máme jenom poloviční. Takže z tohoto pohledu ta kampaň opravdu cílí na to, aby když tady pracujeme ve stejných podmínkách, stejnou práci, tak taky máme za to ne nepodobnou mzdu, jako je to v současnosti. Vy jste se už dotkl toho zahraničí, já to vezmu z druhé strany. Poslední dobou plní média otázka pracovních imigrantů, především z Ukrajiny. Podporují české odbory pracovníky a pracovnice ze zahraničí, kteří sem přichází a kteří často jsou v opravdu dost prekérních podmínkách, například zaměstnávání přes agentury? My jednoznačně říkáme, že pokud tady někdo pracuje a žije, tak má pracovat a žít za stejný podmínek jako čeští občané. Jsme velmi citliví na to, když někdo nabízí naprosto nedůstojné pracovní podmínky. Zrovna dnes jsem viděl jeden inzerát, který bych bez nějakých vnitřních problémů nazval za nehorázný, a to je nabídka na práci horníka v dole na 4 směny za 15 000 hrubého. To je neodmítnutelná nabídka, tak jsem na to zareagoval, že si to má dělat ten management sám té firmy, který tu práci nabízí. A tam takováto nabídka zpravidla bývá 30 dnů v evidenci úřadu práce a potom se tam objeví dovětek. Jsme ochotni zaměstnávat cizince. A v tu chvíli ten problém nastává ještě horší, protože ten cizinec, když hovoříte třeba o Ukrajině, ale to zdaleka není Ukrajina, v současné době se nabírají lidé z Mongolska, z Nepálu, z Indie, z Tuniska a tak dále. A důvod proč je zpravidla ten, že někdo chce spekulovat na té nízké ceně práce. Protože my říkáme, proč nepoptáváme lidi, kde je vyšší nezaměstnanost, třeba z Německa, nebo z Rakouska, nebo z Francie, nebo ze Španělska. No to je jednoduché, protože těm
včetně Slovenska a Polska, těm bychom museli dát více, než nabízíme těmto. Takže z tohoto pohledu se nám to opravdu nelíbí. My nejsme principálně proti tomu, aby tady někdo pracoval, ale když tady pracuje, tak ať je to za srovnatelný podmínek. Protože je rozdíl mezi tím, když někdo bydlí v ubytovně po 8 nebo 10 lidech, nemá tady rodinu, peníze, které vydělá, posílá, proti tomu, který tady žije, pracuje, má tady rodinu, vychovává, žije třeba v nájemním bytě, tak z tohoto pohledu není možné, aby nám tímto způsobem se tady snižovala cena práce. Za to nemůže ten cizinec, za to může ten zaměstnavatel. Ten to nabízí, ten to organizuje a ten je tím předmětem toho našeho největšího zájmu. No a jak se staví opravdu přímo do odbory právě k těm lidem, kteří jsou v těch nejprekérnějších podmínkách právě i na těch ubytovnách, vědí oni, že mohou třeba do odboru vstupovat? Ano, my jsme i zveřejnili i v jejich jazycích, v ukrajinštině, rumunštině, bulharštině, jsme dali i na naše internetové stránky základní informace, jaké jsou jejich možnosti, protože si myslíme, že je to tak v pořádku, že mají mít tu nabídku, protože nepředpokládáme, že to udělá zastupitelský úřad, nepředpokládáme, že to udělá ten, který je někde odírá nebo chce nějaký poplatek za zprostředkování zaměstnání a už vůbec ne ten, který ještě je tady obírá třeba na ubytování nebo na něčem. V mnoha případech jsou to i struktury, které nejsou nepodobné mafiím a z tohoto pohledu si myslíme, že by mohli mít nějakou nabídku a my jsme právě udělali tu elektronickou formu, protože si myslíme, že ta je vlastně nejpříjemnější i pro ně jako uživatele, takže tak, aby se mohli sami rozhodnout. Takže my nemáme problém s tím, aby kdokoliv bez ohledu na jeho národnost byl členem odboru a mohl využít těch služeb. Ale samozřejmě jsme organizace, která je založena na členství a ty služby pro členy samozřejmě jsou exkluzivní, takže pochopitelně to nabízíme prostřednictvím možnosti členství. A jsou firmy, ve kterých sám jsem mluvil třeba s některými právě, kteří jsou přišli tady za prací, jsou třeba i členy výboru odborových organizací v těch firmách a mají obrovský zájem, protože znají i ty podmínky, za kterých tady přišli, za kterých je tady někdo, se snaží udržet a oni přesto, tak jako stejně naši občané, chtějí mít taky ten život lepší, nikoli horší, nechtějí konkurovat nízkou cenou práce, chtějí mít stejnou cenu práce a chtějí konkurovat spíše tím, že třeba věci dovedou lépe, tak jak je to přirozené. Ale k tomu řeknu poznámku, je to bohužel z letošního roku, se odehrála situace, že třeba přišli na kontrolu příslušné úřady do firmy, kde ty cizinci pracují. No a ta firma učinila to, protože se o té kontrole dozvěděla, tak ty lidi zavřela do mrazicího boxu, nechala je tam celou dobu té kontroly a potom je z toho mrazicího boxu dali. To, za to nemůže ten cizinec, za to může ten konkrétní zaměstnavatel, že se takto nedůstojně chovali na 20. století. Jak právě zareagovat na ty situace i při těch razích, které dělalo poslední dobou ministerstvo vnitra, tak oni byly zaměřené i na ty pracoviště, ale přímo třeba na ty ubytovny. A například některé neziskové organizace se ohradily přímo proti ministru Chovancovi z toho pohledu, že on vlastně kriminalizuje ty cizince, mluví o nich jako o cizincích a mluví o nich ve spojení s kriminalitou místo, aby mluvil o těch pracovních podmínkách. Je tohle, co mohou odbory také řešit, tu rétoriku, s jakou jsou vlastně ti lidé napadáni a přímo třeba ty razie na těch ubytovnách, jaký na to máte názor? Řeknu příklad, zrovna jedna z těch posledních, co jsem měl možnost vidět na televizních obrazovkách v nějakém zpravodajství, tak měla dvě rozdílné výpovědi. Ta jedna výpověď byla toho cizince, řekl, mě to ten můj boss vzal mé doklady a já je nemám. V tu chvíli předpokládám, že má policie informaci, ke komu se to vztahuje. Hned na to byla pokračující reportáž k tomu stejnému případu a tam řekla policejní mluvčí, že jim kamarádi ty doklady donesli. Takže z tohoto pohledu já už vnímám, že tam byla výpověď, která hovoří o tom, že jim někdo zadržel jejich cestovní doklady. Na to není žádný důvod, aby se tak dělo. Proč je ten člověk při té kontrole to neměl. Takže už zjistíte prvotní věc, to není o tom cizinci, pokud on měl ty doklady v pořádku, nic se neděje, není žádný problém. Ale ten problém by se měl přenést na toho, jak je možné, že někdo zadržoval doklady, kdo to je, co je to za osobu, co se kolem toho děje. Další věc je ta zodpovědnost i toho zaměstnavatele, protože ty reportáže jsou o nelegálních ubytovnách. Takže opětovně, nejdřív musíte zjistit, že to je ubytovna a že je nelegální, protože někteří hledají jiné způsoby, aby to nevypadalo, že je to nelegální ubytovna.
Další věc je, jakým způsobem se snaží třeba i o tu přirozenou to sdílení s tím obyvatelstvem, kde se nacházejí. To znamená otázka i neziskové organizace versus zapojení do toho běžného života, aby se probouraly ty bariéry mezi těmi lidmi. A to jsou další a další prvky, které jsou. Nejhorší ale je, že ten, který to celé působí, to je ten zaměstnavatel, který je tady načítá, třeba, protože on by je klidně mohl přijímat do plného pracovního poměru. Ale jak to, že to zaměstnavatele nedělají v mnoha případech? Jak to, že potom využívají různé zprostředkující organizace? A ty jsou mnohdy tím zdrojem toho obrovského neklidu. Že ten chce na tom za každou cenu vydělat, na tom konkrétním člověku. A i ta policie musí nejdřív zjistit ten skutečný stav. Protože když ho nezjistíte, tak nemůžete dělat nic, protože ty kontroly nejsou zdaleka jenom na úrovni ubytoven. Vemte, že jsou kontroly státního úřadu inspekce práce přímo na pracovištích, další jsou třeba na těch ubytovnách, takže vytrhávat z toho jenom jednu kontrolu, to taky není úplně fair, protože to se děje na celém tom segmentu, to znamená od toho pracovního přes ten volnočasový, to je zase otázka policie, a toto je třeba speciální orgánů ve vztahu například k celním úřadům, protože ty mají na starosti právě otázku nelegálního zaměstnávání, takže je to komplex. Jedno velké téma, co se týče změny struktury těch odborů, jsou nové zaměstnanecké vztahy, které souvisí třeba s platformami, jako je Uber nebo Airbnb. Vy řešíte tuhle problematiku, která byla třeba, co se týče Uberu, diskutovaná v Praze, jak odbory do toho můžou zasáhnout? Jednoznačně do toho zasahujeme. Teď třeba se řeší otázka vůbec digitální ekonomiky. Je tady akční plán přechodu na ten digitální trh. My jsme přišli s námětem a to, že bychom měli řešit nejen průmysl 4.0, práce 4.0, ale my jsme přišli s pojmem společnost 4.0, protože ty důsledky jsou opravdu nemalé a ta ohrožení jsou daleko vážnější, než jak se o nich hovoří. Protože cílem průmyslu 4.0 je vygenerovat co největší zisk, zvýšit produktivitu a neřeší se ty dopady, to znamená snížení počtu zaměstnanců. Jeden příklad, který byl v Číně u výrobce mobilních telefonů, ne žádný archaický způsob výroby, normální moderní způsob, kde ze 650 lidí po zavedení všech těch technologií nových, tak zůstane ve finále 20 zaměstnanců při zvýšené produkci, při zvýšeném zisku a těch 630 zaměstnanců zmizí. A tam už ten zaměstnavatel nebo majitel neřeší nějakou společenskou zodpovědnost. A my si myslíme, že to řešeno musí být. To je jedna část. Druhá část jsou ty různé nové platformové prvky, ale to každý je nějaký jiný. Ono to není takto jednoduché, snaží se i stát to pojmenovat, ale není z našeho pohledu například možné, aby firma existovala pouze ve virtuálním světě. Tady neměla žádnou ani kancelář, protože ona taky neplatí žádné daně, protože jim nejde nic doručit, protože nikomu to doručit, protože ta povinnost tady není. Ta regulace tady musí být naprosto jednoznačná. Vy jste narazil na tu společnost 4.0, to souvisí třeba i s automatizací práce. Dokážete si představit, že odbory tady nebudou hájet práva pracujících, ale hájet práva lidí, kteří už práci nemají na důstojný život a bojovat i třeba za důstojný život ve světě bez práce? My jsme na ten podnět ani čekat nemuseli, to už se stalo, protože práce mění svůj význam a je to zřejmé. Navíc tady jsou další prvky, o nich se nehovoří, otázka umělé inteligence, jak ta bude zapojena do společnosti, jaký bude vztah společnosti k ní, etické otázky autonomních strojů. A tohle odbory české řeší? Ano, jednoznačně. A jsme v tomto si myslím i lídry ve východní Evropě a dokonce i v té Evropě západní si myslím, že v této věci jsme hodně, hodně daleko. Spolupracujeme s celou řadou subjektů tady kolem té budoucnosti a myslím si, že je to nesmírně důležité, protože tady budeme řešit otázku, že budeme v České republice je ohroženo asi více než 50% pracovních míst v průmyslu. To je obrovské množství. A musíme řešit, co bude, protože když tito lidé, i kdyby z části přišli o práci, tak je otázka, za co si budou ty výrobky, které budou ty autonomní stroje chrlit, za co si je budou kupovat. To znamená, z čeho se bude platit zdravotní a sociální pojištění. Kdo ho vůbec bude platit?
budou vůbec nějaké penze, jaké budou velké, jak se bude platit systém zdravotního pojištění, jak se bude systém vzdělávání platit, obrany, protože ta vazba mezi současným systémem odvodových povinností a teoreticky budoucím je úplně něco odlišného. Proto třeba považujeme za zcela logické, aby se ne teoreticky, ale ryze prakticky řešila otázka třeba zdanění robotů, které nahradí pracovní místo, aby platili sociální pojištění, protože musí ten zaměstnavatel nebo ten majitel zvýší svůj zisk, ale není možné, aby se to koncentrovalo jenom do několika rukou majitelů, ale aby z toho měla prospěch i ta společnost, protože to je úplně jiný typ společnosti, než ten, o němž momentálně víme. A poslední dotaz, prosím stručně, když mluvíte o těch pozitivních řešeních, těch problémů, které přicházejí, stojíte sám za myšlenkou nepodmíněného příjmu? Je to podle vás reálné řešení? To vůbec není tak jednoduché, jak jste říkal, že se to dá stručně vysvětlit. Problém je, že když budu úplně extenzivně nad tím uvažovat, tak někdo může přijít a říct, že tak před 5-6 lety už tady i politici přišli s tím, aby se de facto něco podobného zavedlo. Ale cíl byl úplně jiný. Zrušit všechny sociální dávky a všem to rozdat nějakým rovným dílem. Ale toto bylo třeba předmětem hlasování ve Švýcarsku o nepodmíněném příjmu a řekli, že to nechtějí. Že nechtějí, aby se zrušily všechny sociální dávky, nechtějí, aby byly cílené. Každý bude i v té budoucí společnosti na tom rozdílně. A že chtějí, aby ti, co budou na tom nejhůře, tak aby ten příspěvek nějaký dostali. A ne, aby se zrušil. Druhá věc je, to je ta úvaha, že práce nebude. Objektivně nebude. Tak jaká vlastně bude práce? Za co bude dostávat člověk nějakou hodnotu, za kterou bude moci provést nějakou směnu za potraviny nebo za nějaké zboží? A to je vážná diskuze. Já si myslím, že my směřujeme k tomu nepodmínitelnému příjmu naprosto jednoznačně. Otázka je jenom, kdy to bude a jak to bude se zdroji, ze kterých se to bude platit, kdo to bude hradit a za co ta směna bude. Já vám moc děkuji za rozhovor, mějte se dobře.